Letos vůbec poprvé si Česko připomnělo 8. říjen jako významný den, památný den sokolstva. Ani v Roudnici nad Labem Sokolové nezapomněli na své padlé bratry a sestry. Jako každý rok se tak pamětníci a potomci sešli u památníku umístěného ve vestibulu kina, aby připomněli statečnost těch, kteří se postavili proti fašistické i komunistické totalitě. Na toto téma pohovořil jeden z řečníků, Filip Uzel. Sestry a bratři, dámy a pánové, vážení hosté, dnes tomu je 78 let od osudných událostí roku 1941. Reinhard Heydrich tehdy zakázal činnost Sokola a gestapo mezi 2. a 5. hodinou raní pozatýkalo nejvýznamnější představitele sokolských žup a předsednictvo České obce sokolské. Z naší jednoty to byli bratři dr. Antonín Blaška, profesor Miroslav Brof a bratr Alois Walter. První kapitolu boje za národní samostatnost ale Sokolové napsali již o více než 20 let dříve. Stali se jádrem československých legií, starosta České obce sokolské, která byla v roce 1915 zakázána, doktor Josef Scheiner, patřil k zakládajícím členům tzv. Mafie a byl první, který věnoval Tomáši Garrigue Masarykovi finanční prostředky pro jeho zahraniční akci. Tisíce Sokolů, tisíce členů Sokola bojovalo za vytvoření Československé republiky a mnoho dalších se zapojilo do protirakouského odboje. Následovalo i slovo starosty města Františka Padělka. Já vás jménem vedení města pozdravil při tomto významném dni. Uvědomujeme si všichni, že součástí dějin Československa, později České republiky, je samozřejmě jsou dějiny obce sokolské. Slyšeli jsme zde krásný projev, který zmapoval vlastně činnost, anebo hlavně to, co se stalo v den, který si dneska připomínáme. Nebylo to náhodou, protože ty represe ze strany fašistického a Německa byly cílené. Byly cílené právě proti Sokolu, právě proti vedoucím funkcionářů Sokola, protože ti byli v těch prvních řadách boje proti fašismu, boje za samostatnost a demokracii, zkrátka za svobodu. Já si myslím, že tento dnešní den se stává od letošního roku významným dnem v seznamu svátků České republiky. Zaslouží si to všichni ti, kterým vzdáváme úctu právě, kteří nepřežili ty hrůzné doby, jak jste byli vzpomínány, a především tu noc, kterou museli absolvovat, kdy gestapo začalo lidově řečeno řádit a zatýkat, popravovat právě představitele Sokola. Dovolte mi, abych já jménem vedení města uctím památku těm všem, kteří toto nepřežili. A věřím tomu, že vraťme se k dnešním dnům, věřím tomu, že spolupráce mezi městem a obcí sokolskou bude pokračovat tak, jako byla nastartována, a věřím tomu, že bude dobrá spolupráce. Takže ještě jednou vzdávám čest a úctu všem těm, kteří nepřežili. Blahopřeji vám k tomu, že dnešní den se stává významným dnem České republiky, a přeji vám hodně zdaru ve vaší či další činnosti. Že se 8. říjen zařadil mezi významné dny České republiky, ocenil i Svatopluk Vodochodský. Tak jsme tu proto, že dneska poprvé je oficiální významný den Sokola, a samozřejmě jako každoročně jsme se přišli poklonit památce našich padlých bratří. Sokolové tak mohou vnímat zařazení 8. října mezi významné dny jako určitou satisfakci za příkoří, která se jim v minulosti dostávala.